Paní váženej nemeckej domácnosti v Prahe, príjme do služby dievča, ktoré rozumie po nemecky. Dobrá služka! Hovorí ba jagný frau, jagný her. Rozumíš mi? Jak na frau. No, zakrádeš vyhazov. Milá buď, smutnú služku nikto nepotrebuje. Vše tě máma zbavila, bastarde. Vojst, mají nebroše. Vysvěď se. Rejzi, meine Tochter Rejzi. Pan to nemá před služebnictvem žádný tajemství. Víme, co jedí, co pijou. Noch mal bitte. Kdy chodí spát, s kým chodí spát. Ich bin ihr gutes Mädel. Ale oni o nás nevědí vůbec nic. Ne, Gustave, ne! Budeš mi říkat otče. To nemůžu, pane. Jaké to je? Už jsi to dělala? S chlapem? Dá se to vydržet. Opravdu. Raz, dva i potom. Ukaž. Budeme mít dítě. Jen my dvě. Doufám, že povolají i Gustava. Budu na vojnu! Jsou věci, které netřeba přežít ženy. Třeba se postavit. Dá se zařídit, aby tam Gustav chcípnul.